Já jsem Lenka a dneska tady natáčíme takovým povídání o silových zvířatech. A nejsem tady teda jenom já je tady se mnou i Barča. a Baru. Ahoj Leně, já vás všichni zdravím. My jsme tenhle díl natočili proto, že jste nás o něj žádali, a to je úžasný, a psali... my jsme za to moc rádi. Ano, samozřejmě. My jsme vám sepsali společně protože na všech projektech v podstatě v současné době pracujeme spolu, tak my jsme vám sepsali taky hezký článek o silových zvířatech, protože já se tím teďka hodně zabývám, maluju ve svých obrazech. Kdo mě sleduje, tak ví. No a vy jste na základě toho začali psát, jak si to svoje silové zvíře najít. A, takže jsme se rozhodli, že vám to zkusíme trošku víc přiblížit. No, zkusíme to, Leně, zkusíme to. No, zkusíme. <laughs> tak jo, jak by si, Leně, divákům nebo posluchačům řekla, jak vlastně si vyvoláváš to svoje vlastní zvíře, protože nejenom totemový zvíře, ale psali jsme v našem článku i o pomocném zvířeti a nejenom mě, ale určitě i posluchače zajímá, jak to vlastně děláš, jaký je tvůj způsob, protože každý samozřejmě a máme ten svůj jiný způsob, který je nám vlastní. Ale mě by třeba zajímalo, jak to děláš konkrétně ty. No, možná v prvopočátku bych řekla, že to silový, totemový nebo pomocný zvíře, v každém případě je to určitý most mezi naším vědomým a nevědomým. A není to jako volba jenom nás. Je potřeba uvědomit si, že si volíte sebe dohromady. Jo? Zvíře si volí nás, a my si volíme zvíře. A uh, aby nedošlo k nějakým jako milkám, tak uh, bych chtěla říct, že v podstatě ty zvířata nás provázejí už z... od dětství. No a nejen od dětství, oni nás provázejí už jako tisíce že jo, miliony let, kdy si my jsme určitým způsobem spojený se s přírodou, s rostlinama, se zvířatama a měli bychom pochopit, že v současné době je takový teďka, dá se říct, že trend zachraňovat tu přírodu a je potřeba uvědomit si, že tím zachraňujeme i sami sebe, že vlastně ty rostliny, zvířata že žijou v nás. A proč teda máme vlastně si najít to naše zvíře, to už byste mohli sledovat uh, třeba u třeba různých indiánů, kmenů, šamanů, šamanů. však uh, asi jste postřehli, že spousta indiánů se jmenuje právě po zvířatech. To není jen tak, že to všechno souvisí dohromady, že uh, spousta, uh, dej, dejme tomu třeba i jeskyní malby, uh -huh. co tam malovali na ty jeskyně zvířata. Že je to Jo, to se mě ptala, tak ano, zvířata. To jsem se tě ptala, <laughs> jestli to víš. Protože třeba... Já to samozřejmě teď už vím. Protože třeba lasko, že šo ve Francii, tak všude v jeskyních malbách jsou zvířata. Tohle to propojení už je tady prostě dávno. To není žádná novinka, ale my jsme na to nějakým způsobem jako zapomněli. A je potřeba si to připomenout, že vlastně to naše spojení s tím zvířetem je má jako obrovský účinky. Ono nám nejenže jako odhaluje ty naše strachy, stín, ale ono nám dodává odvahu, podporuje nás, ono nám pomáhá v našich situacích. Jakmile vlastně se spojíme s tím zvířetem, tak máme pomocníka, průvodce a už Nikdy nejsme sami. No já bych tady k tomu chtěla jenom dodat, že uh, někdy je to trochu těžký se uh, spojit se svým zvířetem, nebo já jsem to uh, teda určitě tak měla, protože uh, já jsem se svým zvířetem, ve mně vlastně to moje silový neboli pomocný neboli totemový zvíře, a vyvolávalo strach a paniku, protože já bohužel teda nemám žádného motýlka, který si poletuje z květinky na květinku. Já mám teda lva. A uh, lvy nebo i lvice, celkově smečka mě provázejí vlastně už od dětství. A uh, nejčastěji v mých snech. Nejenom, že mě fascinují obrovsky vlastně v zoo, když jsem uh, to by uh, taky někdo mohl konkrétně poznat, když třeba jdete do zoo, když. Uh, Vlastně Tam sedíte nebo pozorujete ty zvířata, tak který to konkrétní zvíře s vámi úplně nejvíce rezonuje, který dokážete třeba jako já šelmy pozorovat, i hodiny dokázali, byste tam sedět, sledovat každý jejich krok, každý jejich pohyb. Tak dost často tady ty zvířata, které vás nějakým způsobem fascinují, tak jsou právě vaše uh, silová zvířata. Můj je tady, jak už jsem zmínila, lev a provázel mě vlastně už od dětství v mých snech. Akorát, že problém tam byl ten, že já jsem celý život se toho obrovsky bála, že Ono, když ono, ono, ono se ti zdá ono, olvu a já ještě teda mývám ono, ke všemu hodně živý sny, tak to může být dost děsivý, jo? Jasně. No, no, takhle tady je potřeba říct i to, že vy byste si měli zvědomit tu touhu po tom, že třeba si vnitřně nějaký zvíře přejete, ale vůbec to nemusí být to zvíře, který k vám ve skutečnosti přijde. Jo? Barča si třeba lva nepřála tak úplně, protože se ho bála, ale spousta lidí má takovou tu nevědomou touhu mít to zvíře krásný a silný že jo? a najednou k němu prostě přiletí motýlek a ono si říká, no tak to ne, to, tohle zvíře já nechci. Nebo k němu přileze had. Že jo? Ježíš, tak to bych taky nedala to dát. No, ale v tuhle tu chvíli si myslím, že je důležitý říct, že všechny ty zvířata jsou si rovní, jako jo. Že žádný není lepší než to druhý. Žádný, všechny ty zvířata mají svoje dobré vlastnosti, které u nás podporují a své špatné vlastnosti, které nám pomáhají zvládnout. Takže to zvíře byste měli opravdu nacítit, to své kořenové zvíře, to, to témový silový, který vás bude podporovat, budete muset nacítit opravdu v nějaké hluboké meditaci. Nebo Někdo je třeba, má třeba jasnost zrak, někdo má jasnocit, vy můžete jakýmkoliv způsobem to zvíře nacítit, těch způsobů je víc, my si je povíme, ale zkrátka moc nehodnotit to, jaký zvířet přijde. Někdy a... to může i překvapit. Měli jsme takové případy, a hmm. když kamarádky to taky zkoušely, samozřejmě byly jako první z těch z vás toto zkoušely, tak měli jsme tam i velké překvapení teda hmm. o konkrétních kamarádek. Hmm. Je to tak, je to tak. A tady pak přichází ta dohoda s tou duší, jo? kdy vlastně ta volba toho zvířete to je určitá dohoda s duší, vaší duší. A ještě k těm pomocným zvířatům. Tam je e, taky e, zajímavá věc, že oni k vám samozřejmě můžou přicházet různý ty zvířata v různých obdobích. To jsou ty pomocní zvířata, které přichází proto, aby vám e, pomohli překonat nějaký problém nebo nějakou situaci, těžký období. Ale můžou se pak vyměnit za jiná zvířata. To kořenové zvíře, to by mělo zůstat. To by mělo být to, které vás provází prakticky celý život. No, ale ty si ještě nám neřekla nebo, nebo posluchačům, jaké ty máš zvíře? Mě by to teda uh, zajímalo. Já už jsem prozradila, že mám teda <hým> lva, uh, ke kterému jsem se musela uh, najít uh, vlastní cestu. A se kterým jsem se musela seznámit, musela jsem pomocí uh, meditace uh, vlastně opravdu se s tím zvířetem zkamarádit, abych tak řekla, abych vlastně dokázala použít uh, jenom ty nejlepší vlastnosti z něj. Ale samozřejmě mě úplně nejvíc zajímá, co ty máš za svoje totemové zvíře. Mm, já mám orla. A mám ho teda... Uh, jako opravdu roky. Já jsem s ním lítala už jako malá. Už jako malá jsem Jsi taková rozlítaná vlastně jako <laughs> Jasně. Když jsem v jakémkoli tlaku, tak taky bych chtěla bych uletím. Tato. A stejně tak, když jsem v euforii, a mám spoustu nápadů, jsem kreativní, tak taky uletím. Vždycky mě někdo musí tak trošku postavit zpátky na zem, abych opravdu neodletěla úplně, jo. A to se mi stává poměrně často, ten orel pro mě teda vůbec, vůbec, teda ten průběh, jako jak říkáš ty, že si se bála toho lva vlastně, že si se s ním musela zkamarádit. tak tenhle průběh já jsem neměla, já jsem ho opravdu milovala v dětství, uklidňovala jsem se s ním, vnímala jsem ho, přicházel mi ve snech a tak on tě asi taky nechtěl sežrat. Že? Když můj lev mě evidentně taky nechtěl sežrat, ale já jsem se to vždycky myslela. Těžko říct, že jako taky mě mohl prostě jako vzít drápem. Že? To prostě, ten vztah byl vždycky takový hodně jako harmonický a dá se říct, že od začátku. Von ten orel se pohybuje někdy mezi nebem a zemí, mezi světlem a tmou a potřebuje určitý odstup a to jsem v podstatě celá já. Já taky potřebuji dost odstup od věcí nadhled, abych vždycky se na ně podívala tak jako z dálky a vnímala to z určitých výšin, pozorovala to a s tím orlem dost souvisí jasnozrak, že jo, jasnozření, to já mám podle mě teda polvovilenost, nebo to, bych... <laughs> <laughs> to, by, možná odpovídalo někdo tomu lvovi. Pardon, já jsem to přerušila, pokračuj. No to jasno mě jenom zření. tak běhlo na mysli. Já jsem se k tomu jasno zření dostala proto, protože všechno, co vnímám, nacituju očima, že Ale už jako od jak živa, u ať je to u té vlastně mý kariéry fotografický, tam taky vnímám oči, má je to upozorování, cokoliv, čeho se děje, tak používám oči. A to, to je pro mě asi ten největší pohled do duše všeho. Když si představuju, dejme tomu, lidi, jak je budu malovat, tak taky si to představuju vložně jako očima, že vidím, představuju si ten obraz, k tomu dodělávám ty uh, symboly, které tam taky no, vidím těma očima. No a uh, taky jste možná postřehli, že v mém logu Elinor mám jenom oči. Měla jsem už dotaz, proč tam nemám pusu. A úplně... V prvou... no, tak to bych tam měla já, že <laughs> jo. jo. Aby jsme to tak hezky doplnili. V tom prvopočátku totiž já jsem tam tu pusu jako chtěla udělat, a pak jsem mi smazala, říkám, ne, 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 a já nevěděla. Jo, přišel dotaz, proč tam nemáš pusu, to by bylo hezčí. Já říkám, věď asi jo, ale já nevím, proč tam nemám pusu, já ji tam asi nechci. Vlastně zkoušela jsem ji tam dát, pak jsem ji smazala. Teprve až pak mi došlo, že ji tam nemám, protože já tam chtěla mít jenom ty oči, já tam chtěla vlastně. Tak jsem... někdy mlčet znamená. To někdy jo, ale u mě to bylo byloženě, <laughs> U mě to teda platí. Jo. <laughs> že jsem chtěla zdůraznit, vyloženě zdůraznit ten zrak, aniž bych si to jako při té tvorbě toho loga jako zvědomila. Já jsem to nevěděla. Já bych jenom ráda podotkla kleně, Ona, ona to nerada o sobě říká, nebo není tak tak prostě, aby se jako na to, jak to mám říct, aby se se tak jako vyzdvihla, tak já to teda udělám za Lenku, abyste všichni, abyste všichni věděli, Leně je obrovská umělkyně, která, která má prostě dary. Já teda říkám, že ona nemá jeden dár, ona má všechny dary a na ostatní nevyzbylo, jo, třeba jako já podle mě. Tím. ale je to opravdu umělkyně s velkým U a nejenom žena s velkým řad ale taky i umělkyně pojďme, pojďme se tady pochválit no děkuji ti a ona opravdu vidí věci úplně jinýma očima proto i ten orel protože ona má tak jako fascinující vidění toho celého světa a, a umění že jako je to opravdu prostě Peckanu. Hezky jsem to řekla, vejdu o tobě. Výborně. Mě teďka napadlo mezi tím, že jestli jste si všimli, že i v bajkách... <laughs> Aha, my už jsme u bajek, dobře. Já jsem to přeskočila, <laughs> Ok, dobře. <laughs> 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 <laughs)> že i v bajkách, jestli, nebo v pohádkách, jak jsou používaný zvířata, co mluví. A určitě jste slyšeli, jak se vlastně zvířatům přidávají vlastnosti. Třeba Měle. mazaný jako ležka. Jo, takhle, tohle, mm -hmm. jasně. Hmm. <laughs> a <Ada>. dal <laughs> Moudrý jako sova. <laughs> no, chci tím že... Já nevím, úplně kam směřuješ, víš? Tak... To směřuju k těm zvířatům, že jak se to všechno neuvěřitelně propojuje. Jak uh, už od... i v těch pohádkách zkrátka máme ty mluvící zvířata, které jsou popsané vlastnostma lidí. Jak moc ta souvislost mezi tím zvířetem a člověkem no. je, že? Hmm. Já to chci vyzvihnout proto, protože prostě běžte a opravdu si to zvíře najděte, protože je to fakt důležitý. No a teď možná k těm samotným teda rituálům. Já ještě bych chtěla jenom podotknout jednu věc. Tady totiž mě fakt uh, zaujalo, jak se říkala uh, o těch vlastnostech. Já mám třeba uh, jako své pomocné zvíře, tak uh, mám koně. Hmm. A uh, opravdu uh, kůň se mi většinou zjevuje v meditacích, přesně uh, jak uh, Léna podotkla, tak je to v situacích, kdy člověk prostě. Uh, Nemá úplně hezký období, kdy si potřebuje nějakým způsobem pomoct, ulevit a, a vyvolává se vlastně tady to pomocný zvíře, který právě přichází na to určitý období. Tak těm vlastnostem jsem jenom chtěla říct, že třeba takový kůň a je opravdu, uh, jako to touží po svobodě a nezávislosti. Má přesně tady ty vlastnosti, kdy nejenom samozřejmě má ten původ a rychlost cílu, ale vlastně jedno z toho, Uh, co jakoby toho koně uh, popisuje, jedna z těch věcí je, že je to i znovu zrození. Jo? A třeba konkrétně ta svoboda mě u tady toho zvířete uh, uh, opravdu zaujala, protože třeba já jsem vodnář. Jo? A vodnář, jako jedno z největších jako znamení vodnářů je prostě svoboda. To... A te teď se tam krásně přesně prolíná to, jakou máte povahu vy a jakým způsobem si k sobě přivoláte to zvíře, který vlastně má tu v sobě tu největší vlastnost, která je svým způsobem i u vás. Takže tak se to tak krásně... No to jako... pomocný zvíře se může jako krásně objevit právě v těch chvílích, kdy třeba ztrácíš tu svobodu a ono ti přijde do života... A zase ti dámo. A naprosto jasně ti řekne, tak hele, <laughs> takhle by to nešlo. <laughs> takhle by to nešlo. Pojďme, uděláme to jinak. Líbí se ti to? Ne, no, nevadí. <laughs> Totiž takhle, vy si ho vyvoláte, to zvíře, to samozřejmě chce část, chce to trpělivost, nemusí se vám, může, ale nemusí se vám to povíst hned. Takže vydržte a až si to zvíře vyvoláte, tak pak můžete opravdu s tím zvířetem navázat jako obrovský spojení. To vám řekneme potom, když tak taky. A teď bych chtěla už začít s těma rituálem. OK, dobře. Na to jsem sama zvědavá. Já teda sama nevím, co si Lenička na mě připravila a moc se na to těším. <laughs> jsem si toho moc nepřipravila a myslím, že jsem ti toho spoustu už řekla. <laughs> Nicméně ono těch způsobů je hodně. Ono stačí zajít na YouTube, dát si jako meditaci na hledání silového zvířata nebo totemovýho nebo jakýkoliv. a těch meditací je tam hodně. Já jsem si jich poměrně dost vyzkoušela právě proto, abych vám mohla říct, co si o tom myslím. Uh, některý, ně... já z těch uh, YouTube meditací jsem měla trošku pocit, že nás dost navádějí k těm zvířatům, že tam vlastně vyjmenovávají ty základní teda zvířata, teď vám je jako předčítají, teď vy se s nima snačí, snažíte jako na ně napojit, představit si to jejich oblíbený místo, ten jejich pohyb, teďka jako jak se cítíte u každého a v podstatě si vyberete. Ale vnímám jako daleko hlubší spojení v rámci vaší vlastní meditace. A myslím si, že ten návod, kde vám ty zvířata jako někdo představuje, ukazuje, je dobrý, ale. V zásadě bych to udělala radši jiným způsobem. Prosím vás, musíte se z té meditace hlavně vlastní pro, probrat, jo, zase. <laughs> minule, minule, si mě trošku vyděsila, ale někdy si řekla, udělej si vlastní meditaci a pak si řekla, no, hlavně se z ní nezapomeň probrat, jo. To je taková, jako, <laughs> taková základní informace, kterou je možná dobrý vědět. <laughs> no, takhle, vy tu meditaci uh, můžete provádět Buď sami nebo třeba s kamarádkou. Tu, kterou uh, provádíte sami, tak tam si uh, dávejte samozřejmě pozor. Já nevím, do jaké hloubky té meditace se dokážete dostat, ale dejte si za úkol zkrátka, že až budete končit tu meditaci, tak prostě něco uděláte. V tu chvíli ten mozek už si naprogramujete tady tím způsobem. Takže když třeba budete chtít vy sami doma si vyvolat to silové zvíře, pak je naprosto nej, nejideálnější najít si ten svůj oblíbený kout, to své oblíbené místo. A někomu to říct hlavně, jo, že ji budete dělat. Je <laughs> strašný štyr, ne, no, no, je <laughs> Ne, já <si> dělám <laughs> Já jsem taková, ale že si dělám jako taky ta To je moc dobře, děle, protože čtyři. v mém podání by to byla pěkná nuda. <laughs> <laughs> to ne, samozřejmě. No, samozřejmě. No, každopádně si najděte ten svůj kout, to svoje oblíbené místo, zkuste se uh, sednout, lehnout, zkrátka buďte v poloze, jak je vám příjemně uh, a v naprosto neideálnějším případě si zapalte bílou svíčku nebo třeba kadidlo. Já <laughs> no, Jasně. Jasně. Posaďte se. Ještě, že mě ty lidi nevidí. Na to klidné místo. A začněte fakt hlubokými nádechy, výdechy a klíčem k tomu, abyste mohli pokračovat, je záměr. A ten záměr je vlastně vaše jako vědomá žádost o to, aby se vám to zvíře zjevilo. Je to žádost o spojení. Měla by být uctivá, měla by být zdvořilá. Můžete použít například, prosím, ukaž se mi, jakmile pro nás nastane ten správný čas. A pokud k vám přijde, tak v závěru zase ta úctivost se projeví tím, že mu poděkujete k tomu zvířeti, že ti, přišlo. Ta úctivost by tam měla proběhnout vždycky. No. A já, já, jenom škoda, že ti to, zase skáču. Škoda, že mě nevidíte, protože já tady léně úplně, za první to hrozně sluší, ti dneska úplně dělám nějaké komplimenty, viď? ale mm. za druhý <laughs> já normálně úplně tady fascinovaně, opravdu s otevřenou pusou, ne? samozřejmě. Já tady tu Lenku pozoruju. A jako to prostě, já jsem teda taky úplně konsternovaná z toho. Doufám, že diváci taky, nebo posluchači. Posluchači jsou určitě konsternovaní. <laughs> Pardon, já, já už to nebudu zasovat. Ne, opravdu, teď už mlčím, teď už mlčím. Tak a teďka teda my sedíme na tom oblíbeném místě, žádáme o to, aby se nám to zvíře ukázalo a v závěru mu děkujeme, to jsme si pověděli. Ale vy si v tu chvíli můžete buď jenom, že si to takhle představíte, a nebo můžete si představit, že ležíte třeba někde v lese, na trávě, nebo si můžete představit vodu, skaliska. Vy si můžete představit v podstatě jakýkoliv vaše naprosto ideální místo, kde je vám prostě úžasně, kde se cítíte tak, tak skvěle, že byste si tam fakt v tu chvíli chtěli lehnout. A to je ten váš prostor, v kterém vy se můžete pohybovat. A platí to tak, že když se podíváte třeba do třech stran, tak byste to zvíře opravdu třeba třikrát měli vidět. Jakmile se k vám připojí, tak mu třikrát, jo. Hmm. No tak pak se může divit, že celou lví smečku. <laughs> No a v závěru teda poděkujete. Tak to je ta první varianta, taková vaše osobní. A mám ještě druhou variantu, která je podle mě naprosto dokonalá a tu bych doporučila. A můžete ji teda províst sami nebo i s kamarádkou. A to je to, že se prostě vydáte do lesa s kamarádkou. Nebo jako s kamarádkou. v té meditaci nebo opravdu? Opravdu. Aha. Opravdu do lesa. Lehnete si někam, kde jsou do té hlíny, do té půdy. Jako Spůl... se zahrabeme do hlíny. Jo? Spolu bychom jsme si třeba se... do lesa, tam bychom se zahrabali do hlíny. Nemusíte se vyložně zahrabat do hlíny. Snaží se fakt jako položit třeba k nějakému stromu, k těm jeho kořenům. Tam totiž to spojení s tím zvířetem znamená, že jdete jako do hloubky svý duše. Že? Takže je to takový jako určitý proces, kdy vydete do hloubky i k těm kořenům těm, těch stromů, do hloubky sebe, vydete jako kdyby podzem, že jo, vydete jako kdyby dolů. Ježiši. A když si tohle představíte jako, dejme tomu, nějaký tunel dolů, takže vy ležíte v té trávě a opravdu se... Tady to si mi ale nikdy neřekla, i do lesa zakopat se do hlíny. No to zem. jsem ti asi možná neřekla. Tady to slyším poprvé dneska. Tak to spolu tebe. provedeme, jo? A pak řekneme zážitek. Jako ale fakt, jo? Teď mě to nech A může. můžu já, to <laughs> Yeah. <laughs> Nemáš se zakopat do hlíny. Vy si lehnete, ležíte v té hlíně u toho stromu a opravdu vidíte, máte zavřený oči, dýcháte a vidíte kolem sebe ty kořeny. Teďka už teda je to se zavřenými, zavřenýma očima. Vidíte ty kořeny, vnímáte je a dýcháte a pomalu se dostáváte do té meditace. V tu chvíli si představujete, jak mezi těmi kořeny vzniká tunel. Vstupujete do toho tunelu. Jdete tím tunelem a prosíte své zvíře, žádáte ho, aby se vám zjevilo. Až se vám zjeví, jakože se vám zjeví, tak mu poděkujete. Zkusíte si představit, že jste v jeho kůži, zkusíte si představit, jak se cítíte s ním vedle něj. Můžete ho obejmout, Můžete cokoliv v tu chvíli. Já už jsem úplně zmeditovaná. Užíváte si to jeho <laughs> přítomnost, nacítíte si ty jeho silné stránky, nacítíte si i ty slabý, ty, které třeba potřebujete trošku posílit. A pak odcházíte s tím zvířetem k východu. A teď proč tam byla ta kamarádka, jo? Já jsem furt někde zahrabaná. Tedy ty nejsi zahrabaná vůbec, ty máš Ideálně buben. V nejlepším případě šamanský buben. Jo, takže já tam bubnuju. A konec. ty bubnuješ? Tak bez... to se mi líbí víc. Tak tebe zakopem a já budu bubnovat. Nikoho nekopem. <laughs> Hlavně prosím nikoho nezakopávejte. <laughs> nikoho nekopejte, prosím vás. Lehnete si do té trávy zkrátka, do té hlíny, kam chcete a ten člověk, který je tam s vámi, bubnuje ve stejném rytmu a v tomhle stejném rytmu by měl bubnovat zhruba třeba 15-20 minut. No, za to se teda mákne ten člověk. 15 minut tam bubnovat. Někdo bubnuje rád a vůbec si nemákne, že jo? Prostě. <laughs> tak já nevím, ale každý úplně běžně asi nebubnuje doma, že jo? Nebo já nevím. Každý běžně nebubnuje, ne, je to jasný. Vy si můžete i ten zvuk těch bubnů pustit, třeba do repráčku nebo do sluchátek. Nicméně, teď jsme teda v té fázi, kdy ten člověk, se je s námi, bubnuje ve stejném rytmu zhruba těch 15 minut. A po těch 15 minutách by ten rytmus měl změnit v tu chvíli, je to je signál, je to signál k tomu návratu vlastně z té meditace. A jakmile teda vy pocítíte ten signál, který vy pocítíte, slyšíte ho normálně, tak poprosíte to zvíře, jestli by vás třeba doprovodilo k východu, můžete k spolu jít zase na začátek toho tunelu, tam se s ním úctivě rozloučíte a probíráte se z meditace. To je podle mě báčný způsob, jak to zvíře potkat. To tedy? Zní to skvěle teda. Zní to skvěle, nicméně nenechte se odradit, kdyby se vám to jako v prvopočátku nepodařilo. Jo, to je opravdu spoustu lidí, kteří to dělá na několikrát a možná úplně základní se fakt jako perfektně rozdýchat. ten, kdo je na meditace zvyklý, tak tomu to bude s nás určitě, než tomu, kdo to třeba teďka bude dělat poprvé. Hmm. To bylo teda krásné. Krásně, mě to fascinovalo. Já jsem normálně, ty si tady povídala a já jsem jako měla chuť si normálně taky tady zmeditovat, normálně tady si lehnout. My to teda opravdu děláme ještě na takový příjemný, na takový příjemný pohovce, takže já jsem úplně měla chuť si tady uh, jako lehnout a opravdu se do té a meditace úplně dostat, jo? Hmm. Ještě bys tady mohla bubnovat a bylo by to úplně perfektní. To by bylo jako... perfektní, kdyby se mi taky líbilo. Ale a prosím tě, mě by ještě zajímala jedna věc, protože já už jsem tady samozřejmě na sebe nabonzovala, že jo? Že, teda, že teda ten lev a ten kůň. Uh, jaký je ještě tvé pomocní zvíře? Protože víme, že už teda máš orla, že jo, to je hmm. jasný. A uh, máš taky nějaký uh, takovýhle pomocný zvíře? Takže který... ty zvířata střídají a teďka uh, v poslední době ke mně při, jako přilejí hadi. To je super zvíře náhodou. A jo, a... Já, to, no, já ty hady, já se omlouvám, ale já ty hady. To je symbol ženskosti. No. Jo, tak proto já mám takovou dost mužskou energii, možná, možná proto i tenhle. Jo. A Lenčka Nicméně... taková květinka ženská. No, já tady vyvažuju tu energii trošku. No. Já to dobře bavím. Každopádně ty pomocné zvířata u mě prostě chodí jako... Mně totiž těch zvířat obecně chodí fakt hodně, jo. Já vidím člověka... No, prostě já vidím člověka a rovnou s ním jde to zvíře, že jo, v podstatě. Já furt vidím nějaký zvíře. Tak, tak tohle slyším taky poprvé. A to už znám liničku tolik let, jo. Já se tady taky dozvídám docela nově. No a ne vždycky teda vidím toho člověka s tím zvířetem. Někdy se mi stane, že to jeho zvíře nedokážu vůbec identifikovat. A to, na to jsem teda nepřišla, proč. A to třeba někdo poradí. Možná, to by mě zajímalo. A někdy se mi stává, že mi to trvá třeba delší čas, potřebuji s tím člověkem navázat jakýsi spojení, ale ne jako opravdový. Já si ho normálně představím namalovanýho na plátně. A k němu si dodávám zvířata a zjišťuju, který mi tam sedí a který ne. A někdy se mi dokonce stane, že mi tam furt tam žádný nevidím, tak pak toho člověka nafotím a ono tam jak kdyby vznikne samo. Že najednou při tom focení je mi úplně jasný, jaký zvíře tam bude. Není to vždycky tak, že by kráčel člověk se svým zvířetem proti mně. Je to takový jako různorodý, ale myslím si, že v závěru na něj nakonec přijdu. Ale opravdu musím v tom člověk, s tím člověkem být ve nebo se na něj jako hodně nacítit. Jo? Když teďka nedávno jsem zrovna uh, koukala na různý lidi takhle, že jsem si říkala, jaký zvíře bych k ním dala a musela jsem si fakt jako projet úplně jejich fotky, musela jsem si jakoby projet jejich styl života, jako kdyby sledovat třeba jejich i sociální síť, jako projet tu jejich jako energii a pak jsem to třeba dokázala dát dohromady. No. Nicméně, co jsem ještě teda chtěla říct k těm uh, meditacím, jo, no, totiž Uh, někdy nemusíte absolvovat ani tolik. Jo. Někdy opravdu stačí zavřít oči a zkusit se nacítit. On. Každý člověk to má jinak a on, to zvíře dost často chodí prostě ve snech. Jestli, ve že... snech, které já tomu vám úplně jako nejvíc. Jestli, uh, jestli opravdu to zvíře uh, nějakým způsobem se mnou konkrétně komunikuje, tak jsou to opravdu sny. A mě celý roky trvalo, než jsem vlastně tuhle tu věc, kterou my vám teď říkáme a tím pádem vám usnadňujeme celou tu cestu, která třeba u mě byla opravdu letitá, tak vlastně já nejsem jako pochopila, co to vlastně vůbec znamená, proč, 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 se mi o tomhle zvířeti tak často zdá a, a opravdu mě se třeba i stávalo, že, jsem, že se mi třeba někdy ten lev změnil na lvici, Jo, od té doby, co, co, mám syna, tak se tam pohybovalo opravdu i mládě s tou lvicí. Tak třeba konkrétně u mě, já jsem tu lvici dokázala jako přijmout o něco s nás. Jo, přece jenom měla tam to mládě, tak jsem si říkala, tak to je takový sympatičtější, jo, než ten lev, který prostě žil, šel tamhle z dálky. Tak a tak to třeba pro mě bylo horší přijmout toho lva. Jo? Ale vy vlastně díky tomu, že třeba tyhle věci už znáte, že teď budete vědět, tak to pro vás třeba bude daleko jednodušší a snazší a přijdete si na tu komunikaci takzvanou s tím zvířetem mnohem dřív. Hmm. A s nás samozřejmě. Ono totiž to zvíře se vám může ukázat i nečekaným způsobem. Jo? Že třeba vyšlete záměr. Jakmile vyšlete záměr, a když budete teda pozorný a přístupný, tak po, pokud teda máte ještě navíc e, silnou schopnost vizualizace, tak pak vám, e, k vám může to zvíře zkrátka přijít i po vyslání záměru. A pozor, ono k vám, když máte, jestli máte třeba otevřený sluch, tak vy ho můžete i slyšet. Opravdu ho můžete slyšet, nebo k vám může přijít i jako pocit, třeba pocit v břiše, nebo to může být spojený s vůní, s pachem toho zvířete. No a pokud máte jasné vnímání, tak teda i skrze vzhled nebo inspiraci určitou. Ono je asi důležitý, každý, každý, člověk je vlastně úplně je jinak nastavený a opravdu má jiný ty možnosti, dovednosti, je jinak vědomý a prostě ke každému tomu člověku to může přijít podle toho, jak jemu to bude vyhovovat. Jo? Tak. Taky jsem chtěla říct, že co je nesmírně důležité, je, že vy můžete taky pozorovat vaše děti. Vy můžete pozorovat, co dělají, jak si hrajou, jak se pohybují, a vy to její zvíře můžete vlastně objevit taky. A u toho dítěte, když objevíte zkrátka to zvíře, tak můžete vlastně velice dobře na základě vlastností toho zvířete vy pozorovat. Jakým způsobem můžete ovlivňovat jejich osobní růst? Že jo? Vy můžete samozřejmě tím zjistit, v jakých oblastech vaše dítě potřebuje podpořit, naopak v jakých oblastech, třeba byste stali stranou, že abyste ho jenom pozorovali. U toho dítěte se to vyvolává hodně podobným způsobem. My jsme to nedávno zkoušeli s mýma holkama. Mám devítiletou a letou holčičku. Posadila jsem mi normálně, jako kdyby k rituálu, to znamená, že jsme se posadili kolem zapáleného, teda vykuřovatla, dětského, aby jim to nějak neuškodilo. Dali jsme si tam kameny kvůli proudící energii. Sedli jsme si na polštářky a já jsem jim vyprávěla příběh. Aby si zavř, řekla jsem, ať si zavřou oči a vyprávěla jsem jim příběh o té cestě do toho lesa, o těch kořenech, jak jdou po, to, po té hlíně, jak se boří no, nožičkama do té hlíny. Bylo zajímavý pozorovat tu dvou a půl letou holčičku, protože ta normálně si začala šahat na nožičky, jako ona si to dokáže v tomhle věku ještě daleko líp vizualizovat, že jo, než třeba my starší. No a Uh, ona si šahala na ty nožičky, teď jako i, jsem viděla, že otevřela oči, koukala se na ty nohy, co se to děje. A ten příběh fakt se zauj zaujetím poslouchala. Obě dvě teda poslouchaly. A já jsem jim vyprávěla ten příběh, jak jdou právě do těch kořenů, vstupují dovnitř do toho tunelu a tam potkávají to svoje zvířátko. A jak si s ním povídají jak mu děkuji za to, že přišlo. Teď jsem jim to v podstatě takhle, jako by celý se snažila promítnout v těch hlavičkách. No a pak jsem je vyvedla ven a oni fakt zářili, jo. Bylo vidět, jak září ty holky a ptala jsem se jich na to jejich zvířátko a oni mi ho okamžitě řekli. To, to, zase zní tak jako všechno jako perfektně. Já jsem jako se snažila si teď představit, jak bych to jako dělala se svým synem, tohle, jo, to prostě, já si to vlastně ani nemím vůbec představit, protože vy jste to měli tak krásný, harmonický, jo, prostě voňavý a teď já vůbec, <laughs> teď jako, já jako, jsem se marně snažila prostě představit, ne, co, jak bych to dělala jako se svým synem, jo, ten no, by mi ono... asi řekl, mami, no, tak to si se úplně asi zbavím. Jasně, ne, všechny děti jsou uspůsobený nebo uh, charakterově jakoliv, uh, přizpůsobený k takovýhle situaci. My, jak to děláme často, tak holky jsou na to zvyklí a už jako v rituály vložně žadoní. Ale no tak já bych také ráda podotkla, že léně domácnost vypadá jako poměrně vodost jinak, než ta moje. Jo. Tam prostě přijdete a tam jsou opravdu to umění na vás vlastně dejchne jako z každého koutu té domácnosti. Jo. Tam prostě no, jsou obrazy a je to tam vyvoněný a to, no, já nevím. No, já nevím, jestli je to jenom u nás, ale přijdete k nám a jako u nás to vypadá teda rozhodně úplně jinak. No. Vlastně, <laughs> Ako jdou pěno. Každý si dělá tu svoji harmonii doma podle sebe. Že? Ale chtěla jsem říct, že pokud tady na to vaše děti nastavení nejsou, tak ono stačí úplně se toho Dítě to je jako zeptat, ale samozřejmě nedávat mu vůbec žádný návody, že jo? nedávat mu ani typy, nejsi náhodou tohle a tamhle. To, a pokud mu ten typ ten nedáte, tak většinou to první, co řekne, je pravda. Že jo? A protože se děti chovají opravdu velice přirozeně, tak úplně postačí ho pozorovat, jak se chová, jak se pohybuje. Moje dítě dělá dinosaura, tak já nevím. No. No tak bude třeba... Ale zase miluje papoušky, tak třeba jako úplně zbožňuje papoušky, tak třeba jako jestli by to... A přitom, no vidíš, a jak on je takový uštěbetanej, ukecený. Ježíš, no tak on bude papoušek. <laughs> ale se jako, představila toho dinosaura, jak dělá po bytě, tak to asi nebude ono. Nebo můžete může. udělat úplně jiný typ hry, jo? Můžete klidně tancovat třeba a říct, pojďme zatancovat nějaký zvířátko. Ona <laughs> to může být jako... Opravdu, no tak doma může... tancujeme, to zase jako... Tak a když tak řekneš, tancujeme, pojďme potřeba. zatancovat nějaký zvíře, tak on ti nějaký zatancuje, že jo? A může to být fakt legrace, jo? Já se bojím, že on by zase tancoval z toho dinosaura. On opravdu umí napodobit tomu dělat ty Třeba ručiči. bude drak. <laughs> já ho úplně vidím, jako. A tak můžeme to zkusit, no. U těch menších dětí můžete taky pozorovat, jako, co, jaký zvíře rádo kreslí, jo? Nebo třeba při návštěvě vzor. Dinosaury. Při návštěvě zo můžete sledovat, jaký zvíře ho uchvátí, jo? A... Tak no. No a ta povaha toho zvířete pak zrcadlí samozřejmě jeho silné a slabé stránky. Hmm. Hmm. Tak jo. Tak já mám teda docela silný ty zvířata, jako jestli kůň a, a jestli uh, lev, jestli něco spojuje, tak je to teda síla. To, to jako když jsem studovala, tak je ta nějaká síla. Možná proto se toho člověk potom tak bojí, protože vlastně třeba ten lev konkrétně má i jako... K tomu člověku tu jeho vlastní sílu nějakým způsobem ukočírovat, jakoby, jakoby hmm. skrotit tu šelmu v tom člověku. Jasně. No, bych možná pomalu tuhle debatu jako ukončila, aby to nebylo zase zbytečně dlouhý. No, já si myslím, že jsme toho řekli docela dost. Taky si myslím, no, existuje fakt jako hodně názorů na tyto témový, silový pomocný zvířata. Já bych v závěru chtěla říct, že je třeba poslouchat hlavně to vlastní volání. Jo. Srdce teď úplně víš, jako mi to prostě... Duši. Jakože, duši prostě. To musíš Vnímat prostě... to sám za sebe, vy rituály, konec konců, tohle není žádný jako univerzální návod, jo. Ten neexistuje, já vám ho dávám, protože třeba si z něj vytvoříte nějaký vlastní. A konec konců se s náma můžete i o ten váš návod podělit. My budeme moc rádi. To určitě. Dozvíme se něco novýho. A doufám... To my se rádi dozvídáme nové věci a nové poznatky. No to je jasný. Spoustu věcí takhle studujeme rů, různý témata, takže určitě dobrý vědět i vaše vlastní názory. Přesně tak, přesně tak. A v tuhle chvíli vám přeju, abyste si to užili a to vaše osobní A dejte nám zvíře. vědět, zajímají nás docela takový ty mm, zvláštní zvířata, které třeba nejsou úplně typický, mě by to třeba zajímalo. Jako. Jasně, mě taky, mě taky moc. I ta zkušenost třeba, a mě zajímají hodně i ty děti, takže to, to by bylo skvělé. Já to teda se, se synem taky zkusím. Asi. asi. Jako úplně mě to tak navnadilo, že to asi doma zkusíme. Hmm. Možná začneme tím tancem, no. Opravdu to můžete převíst v jakoukoliv legeraci, To prostě má být hravá forma, že jo? Ty děti nepotřebují žádnou vážnou situaci. My jsme si to při tom příběhu taky užili, že jo? Pak jsme se dost nasmáli. A to je důležitý. Když jsme zjistili ty jejich zvířátka. A ještě jsem chtěla říct, že vy se o to zvíře můžete podělit. My vás tady k tomu v podstatě vy, vybízíme. Vybízíme. Ale zároveň si ho můžete taky nechat pro sebe, jo. No, opravdu ho sdělovat nemusíte, s kým jste duchovně spojeni. To je vyloženě na tom vaším pocitu, jak moc nebezpečně se cítíte, že by někdo mohl tuhle informaci Ano, Stejně tak, jako se to říká právě třeba o tom jménu duše, že se dá zneužít. A o tom třeba příště. Takže se mějte fajn a snad se vám tohleto povídání líbilo. Ahoj! Mějte se ahoj!